To bylo v době po napoleonských válkách, v první polovině 19. století. Do salonu šlechty již nedoléhalo ani znění válečných bubnů, ani výkřiky z ulice domáhající se volnosti, rovnosti a bratrství. Vládcové Evropy jásali. V krvi a zradě byly utopeny ideály francouzské revoluce. Zatímco ve Vídni se střídal ples za plesem, ruce mužů, žen a dětí 16 hodin denně tkali nit svého bídného osudu. Tehdy člověk zapojil do výroby stroj s pohonem páry. Stroje jako hydra plodily další a další stroje a vyháněli dělníky z dílen na ulici. Rozbijeme stroje, zněl hladový křik. A oni je rozbíjeli. Často přitom tekla krev. Dělník tehdy ještě nechápal, že nepřítelem mu není stroj, ale ten, který strojem vládne, továrník a jeho společenský řád. Lid se bouřil ve všech průmyslových oblastech Evropy. Bouřil se i v Čechách. Byl to boj nerovný. Továrník měl peníze, četníky, soudce, císaře i pušky. Tlak budí protitlak a ten rodí revolucionáře. Bylo to v roce 1848. Strašidlo revoluce obcházelo Evropou. Spojili se proti němu všichni mocní tehdejšího světa. Lidová povstání byla potlačena, ale sny o štěstí a ideje nelze zastřelit. V té době Karel Marx a Bedřich Engels vytvořili nový vědecký filozofický směr, dialektický a historický materialismus. Svoje politické a filozofické názory vyjádřili v provolání celému světu. Zrodil se komunistický manifest. Pod vlivem manifestu se začala po celé Evropě organizovat dělnická třída.
Manifest poučoval proletáře všech zemí, že jedinou silou proti organizované buržoazii může být jen organizace dělnické třídy. Dělníci začali zakládat své pomocné spolky a družstva. Habsburská monarchie se dívala na tuto činnost s nedůvěrou, ale zdálo se jí, že družstva jsou méně nebezpečná než barikády. Dělnické spolky pomáhaly sice zmírňovat bídu, ale nemohly vyřešit narůstající společenské rozpory. Ty mohl a může řešit jen politický boj uvědomělé dělnické třídy, vedené její politickou stranou. 7. dubna 1878 byla v Praze v hostinci U Kaštanu založena politická strana dělnické třídy Českoslovanská sociálně demokratická strana. Tím dnem byl dán základ k rozhodnému sociálně politickému boji českého proletariátu. Dělnické hnutí sílilo. Byla to dlouhá léta bojů i obětí, vítězství i porážek, zrady i hrdinství. V tomto boji se dne 21. května 1921 zrodila podle vzoru ruských bolševiků Komunistická strana Československa. 70 let trval tento boj, než v únoru 1948 převzala dělnická třída v Československu moc do svých rukou a nastoupila cestu k socialismu.